9, 6, 4. Zár. 3, 2, 7, 4, 2. Okay. Nic, valím na přednášku. Dobrý den. 15:10. Jdeme. Adame, ty neříkáš čísla. Cože? No čísla. Ty jsi čtvrtý, koho jsem potkala, kdo je neříká. Musíme se sejít. Dobře. Dneska večer, 5, tam bude minule. Matuješ? Přijdu. Dobře, určitě přijdu. Ano, přijdu. Měj se. Určitě mluvím za všechny. Když řeknu, že nevíme, co se děje. Jak to vypadá s jediní, kteří tomu nepovědí. Nevíme, s čím jsme konfrontováni. Ani zda je to lokální či globální. Mohlo být o nějakou hypnozu, ale jestli nás, nebo těch ostatních, těžko říct. Měřit bychom. Měli by věřit, co myslím. Máte všechno? 1, 6, 9, 5. Musím si domluvit další termín. Ne tady, někde jinde, napíšu kde. Mezitím nasampovat svoje hlasy, všechny mě pošlete. Já to mezi tím analyzátorem a zjistím, jestli to říkáme my, anebo. Dělá to 258 kronů, 1, 3, 9, 5, 6. Dobré ráno. Abych se přiznal, nemohl jsem spát. A mám pocit, že ty čísla se zvyšují. Mně to přijde jako stupidní táborovka a netuším, proč nehrajem. Dobře, že o tom mluvíš. Z toho, co jste mi poslali, my čísla neříkáme. No, nebo je tu ještě ta možnost... He, vidíte to? No a co? Myslíš, že to má něco společného s těma číslama? Nevím, a co když jo? Takže to prověříme. A nám to prověří. Ale jaký to můžeme všechno učit? Tím něco musí být. To není jenom tak. Ale co? Jak to zjistit? Musíme to nějak zjistit. Neměli bychom je víc pozorovat. Co tě myslíš? No lidi přece. Já bych se na ně podíval od někud zvejš. Každý si vezme jeden kvadrat a zakreslí pohyby lidí. A? Ale škoda, že nemůžeme slyšet. To ale přece můžeme. Cože? No, můžeme. Pracoval jsem na projektu supercitlivých mikrofonů. Tady jsou dvě paraboly, primární parabola, sekundární parabola, axiální mikrofon. Jestli to transformuje, použití test. Analyzoval jsem, co jsme nakreslili. Je to prokazatelný výpočetní proces. Někam spěje. Já možná vím kam. Fraktální systém. Když vezmeme v úvahu ještě teorie levého přeletu. Lidi se nechovají podle správného modelu. Stružina, jeho teorie. Jako by byly jednotlivé neurony. Celá planeta, obří mozek, obří počítač. Adame? Dal jsem dohromady program, který určí polohu zdroje. Problém je, že potřebujeme data z celé planety. Ne, ale to právě problém není. A po babičce jsem podědil nějaký peníze, chápete to? Když se do toho dneska dáme, tak po zítří večer to máme hotový. Takže jak jsem slíbil, kreditky. Výborně. Takže dobrý? Můžem. Pek stojí na mimo ekliptické oběžné dráze 650 km vysoko. Je to jasné? Takovouhle technologii to nemá. Co to znamená? To snad ne. Je to tak. To jsou mimozemště. Jsem schopen do té
oblasti zaměřit širokospektrální laserovou radiační paprsek. Můžeme je odpozit. Rozmístěno? Všechno v pořádku. Dobře, podle čeňka teď proběhne mikrokalibrace. Je to v řádech několika minut, ale třeba to bude dřív. Uvidíme. To rozsvítí. To jsou oni. Takže jsou to oni. Definitivně. Navíc mě včera vyprovokovali. Očekávám vaše návrhy. Musíme se ukrýt. A já vím i kam. Dobrá. Myslím, že jsme dohodnutí. Všechno připravíme během 2 dnů. Tohle už je vážná situace. Hodně štěstí, přátelé. A tohle je poslední. Snad máme všechno. Víře. O technologii jsem se postaral. Elektřina, internet i připojení k satelitům, všechno je hotové. Jsem rád, že jsme našli někoho dalšího. Že ve 2 to bude jednodušší. Přesně tak. Už jsem ztrácel naději, ale teď ti konečně vidím. Přesně. Porazíme je. Tulečeník.